Vetřelec, též nazýván Xenomorf, je vražedná mimozemská bytost, která se stala jednou z nejikoničtějších hororových příšer ve filmové historii. Poprvé se objevil na plátně ve stejnojmenném filmu v roce 1979 jako výsledek spolupráce režiséra Ridleyho Scotta a výtvarníka H.R. Gigera. Vetřelec se vyznačuje svou schopností přizpůsobit se různým prostředím a neuvěřitelně agresivními instinkty, což z něj činí téměř nezastavitelnou hrozbu. Série filmu o vetřelci se během let stala kultovním fenoménem, který se nyní v kinech připomíná novým snímkem s podtitulem Romulus. Jsme Nerdopolis a dnes se podíváme na 50 zajímavostí o vetřelci, kde se dozvíte více o této bytosti, ale i filmech, ve kterých se vyskytl. Režisér Ridley Scott si vždy představoval vetřelce jako živočišný druh podobný hmyzu, který se rychle vyvíjí, ale má krátkou přirozenou délku života. Vetřelec v podstatě prožívá během filmu skoro celý svůj život. Při závěrečném střetu s Ripleyovou se vetřelec zdá oproti svým předchozím výstupům značně pomalý a neagresivní, protože se už dostal do stádia stáří a umírání. Kdyby ho Ripleyová neodpálila do vesmíru, umřel by i tak. Pokud vás někdy zajímalo, proč měl vetřelec silně korozivní kyselinovou krev, která je schopná prokousat se trupem lodi, důvod byl čistě praktický. Tvůrci nějak potřebovali vyřešit problém s tím, že posádka Nostroma vetřelce mohla klidně zastřelit. Nemohli si to ale dovolit riskovat, aby nezničili loď. Mezi xenomorfem z prvního vetřelce a těmi, kteří se objevili v pokračování od Jamesa Camerona, je mírný rozdíl. Zatímco prvně jmenovaný je známý pro svou šikmou hladkou hlavu, vetřelci v pokračování měli hlavu tvořenou velkými kostnatými pláty, které jim dodávaly mnohem jiný a hrozivější vzhled. Cameron nechal tento nový vzhled xenomorfu, kteří získali označení bojovníci, vytvořit speciálně pro pokračování. Rozdíl mezi nimi a původním, kterému se říká trubec, je ale pouze v tom, jak vypadají. Xenomorf, který se objevil ve třetím vetřelci, se nazývá běžec. A je to dospělá forma xenomorfa splozená ze čtyřnohého hostitele, jako je například pes. Běžci jsou fyzicky zcela odlišní od xenomorfů splozených z člověka, čistě kvůli tomu, že dědí aspekty fyziologie svého hostitele prostřednictvím přenosu DNA. Běžci jsou rychlí a obratní a dokážou z úst vyplivnout kyselinu. Fyzicky ale nejsou tak houževnatí jako trubci nebo bojovníci. A při překonávání hrozeb se spoléhají spíše na svou rychlost a hbitost, než na sílu. I když jsou běžci schopni stát a chodit na zadních nohou, obvykle zůstávají při pohybu ve svém čtyřnohém postoji, čímž se řadí mezi nejrychlejší xenomorfy. Nejúčinnější zbraní proti xenomorfům, vyjma Ripleyové, je oheň, protože tito tvorové jsou extrémně citliví na teplo. Pokud u sebe nemáte napalm, měl by postačit i plamenomet. Xenomorfové se své oběti primárně nesnaží zabít, protože by tak plýtvali cenným materiálem, ze kterého se může vylíhnout víc xenomorfů. To vede k tomu, že si své oběti obvykle vezmou živé do svého úlu, kde je zakuklí a oplodní xenomorfým embryem. Pokud je však cíl považován pro vetřelce za příliš velkou hrozbu, přejdou místo toho do útoku. Posádky vesmírných lodí nejsou jedinou skupinou nešťastníků, kteří se museli vetřelcovi postavit. Nelítostný xenomorf bojoval v komiksech například i s Batmanem, Predátorem, Terminátorem, Darth Vaderem nebo Green Lanternem. Vetřelec a Predátor se poprvé setkali tváří v tvář v komiksu Aliens vs. Predator z roku 1989, který napsali Randy Stradley a Chris Warner. V příběhu se královna xenomorfu a její potomci utkají s Predátory na lidmi kolonizované planetě Ryushi a jejich setkání bylo natolik populární, že série s nelítostnými zabijáky vycházela přerušovaně až do roku 2020. V roce 1990 se pak ve filmu Predator 2 objevila lebka vetřelce, čímž došlo k oficiálnímu potvrzení, že se příběhy obou monster odehrávají ve stejném vesmíru. V roce 2004 uvedl režisér Paul W.S. Anderson tento crossover koncept na filmové plátno ve filmu Vetřelec vs. Predator. Snímek se natáčel na pražském Barrandově a produkce si zvolila lokaci hlavně kvůli úspoře financí, kde stavba několika scén v životní velikosti vyšla na desetinu ceny, kterou by museli zaplatit v Hollywoodu.
Při tvorbě scénáře filmu Vetřelec se autoři Dan O'Bannon a Ronald Shusett inspirovali fantastickými příběhy z druhé světové války, kde se vyskytovali tzv. Gremlini, příšery, které se údajně schovávaly ve stíhacích letounech. Scénáristům se nápad líbil, ale nevěděli, jak by mohli dostat mimozemštěna na vesmírnou loď. Vypadalo to, že skončili ve slepé uličce. Ale jedné noci se Shusett náhle probudil z noční můry a okamžitě zavolal O'Bannonovi a vykřikl na něj. Mám to. Mimozemštěn skočí na obličej a vojede je. Překvapený O'Bannon ho neposlal hned do háje, ale odpověděl mu. Pane bože, to je ono, máme film? Jaké překvapení pak pro oba muselo být, když po premiéře filmu obdrželo studio 20th Century Fox žalobu od spisovatele jménem A.E. Van Vogt, ve které stálo, že mu ukradli nápad. Van Vogt totiž v roce 1939 napsal sci-fi povídku s názvem Discord in Scarlet, ve které poslední přeživší jedinec jisté mimozemské rasy infiltruje vesmírnou loď, kde začne posádce implantovat vajíčka do břicha. Spor byl nakonec vyřešen mimosoudně. A mimochodem, druhováleční gremlini samozřejmě inspirovali stejnojmenný film. Dnes už asi každý ví, že slavnou podobu Vetřelce navrhl švýcarský umělec H.R. Giger. V době natáčení prvního filmu ale zase o tak známého umělce nešlo. H.R. Giger před Vetřelcem pracoval jako součást uměleckého týmu na Duně Alejandra Chodorovského, kde se seznámil se scénáristou Danem O'Bannonem, který byl uchvácen jeho obrazy, kde umělec často kombinoval v sexuálním podtextu lidské tělo se stroji. Když pak došlo k zastavení produkce Duny, Dan O'Bannon vzal celý tvůrčí tým, včetně H.R. Gigera, a přesunul ho na natáčení Vetřelce, kde se Giger zhostil mimo jiné i vytvoření podoby Xenomorfa. V původním nákresu měl mít Vetřelec průsvitné tělo a jeho hlava se měla hemžit živými červy. Šlo ale o příliš náročnou technickou výzvu, která se nedala zvládnout, tak místo toho vznikl tmavě ocelový oblek, aby Vetřelec mohl snadno splynout se stíny. V původním návrhu měl Vetřelec také oči, ale Giger nakonec rozhodl, aby došlo k jejich odstranění, protože podle něj bylo děsivější, když se nevědělo, kam se Vetřelec přesně kouká. V Gigerových původních návrzích měli facehuggers, druhé vývojové stádium Vetřelce, které se rodí z vajíček královny zelenou kůži, ale když scénarista Dan O'Bannon uviděl na place nenabarvený model, zamiloval se do jeho bílé barvy a požádal, aby facehuggeri zůstali nenabarveni. Slavná scéna z filmu Vetřelec, kdy se nově narozený xenomorf dere na svět z hrudníku Jenna Harta, byla natočena 4 kamerami na první pokus. Ridley Scott chtěl po hercích skutečné reakce a neřekl jim přesně, co se bude odehrávat, až se Vetřelec vyklube z těla. Exploze falešných vnitřností a krve byla pro herce šokující a jejich vyděšené reakce jsou tedy částečně autentické. Hlavně výraz herečky Veroniky Cartwright, kterou postříkal proud krve. Herec Jafet Koto byl prý po natáčení scény v takovém šoku, že se doma zamkl v pokoji a několik hodin nepromluvil se svou ženou. Originální scénář filmu Vetřelec neuváděl u postav konkrétní pohlaví, aby tvůrci měli flexibilitu, jestli do role obsadí muže či ženu. To vedlo k tomu, že si všechny postavy ve filmu říkají příjmením. Navzdory tomu ale tvůrci přiznávají, že je nikdy nenapadlo do hlavní role obsadit ženu. Až Ellen Letts Foxu navrhla, aby Ripleyová byla žena, a Ridleyho Scotta nápad nadchnul. A tak se na filmovém plátně objevila jedna z nejvýraznějších a nejdrsnějších ženských postav, která prorazila cestu dalším hrdinným ženským představitelkám v hlavních rolích, zejména ve sci-fi a akčních filmech. Když je ve snímku Vetřelec Ashovi useknuta hlava, vystříkne z jeho těla bílá tekutá látka, která u androidu simuluje krev. Návrhářský tým, aby krev a vnitřnosti stvořil, použil směs mléka, těstovin, kaviáru a kuliček, a vytvořil kreaturu ještě strašidelnější než Vetřelec. Jonese, jednu z nejslavnějších filmových koček na světě, si zahráli ve filmu Vetřelec 4 různé kočky. Přimět kočky něco zahrát je výzva, takže když tvůrci potřebovali, aby Jonesi projevil strach a syčel na Vetřelce, použili k tomu německého ovčáka, kterého schovali za plátno a kterého nenadále zvedali, aby jednoho z kocůrů vyděsil. První den, kdy Sigourney Weaver točila s kocůrem scénu, její kůže začala na kočku špatně reagovat. A vyděšenou mladou herečku okamžitě napadlo, že by mohla být alergická na jejich srst a produkci by ji mohla vyhodit. Mnohem jednodušší by totiž bylo přeobsadit ji, než najít jiné 4 kočky, co by vypadaly stejně.
Nakonec se ale ukázalo, že byla alergická na glycerin, který se používal k napodobování potu. Snímek Vetřelec Alien se původně měl jmenovat Star Beast, ale v produkci nikoho název moc nenatchnul. Když si pak scénárista Dan O'Bannon pročítal svůj scénář, všiml si, že se v něm často opakuje slovo Vetřelec Alien. V tu chvíli si uvědomil, že to je dokonalý název, který ku podivu nikdy předtím nebyl použit jako název pro žádný jiný film. Ridley Scott nebyl první volbou na režisérskou židli. Nebyl dokonce ani druhou volbou, třetí nebo čtvrtou, ale až pátou. Přestože Ridleyho Scotta dnes vnímáme jako slavného a úspěšného filmaře, který stojí například za filmy Gladiátor, Království nebeské nebo Marťan, před Vetřelcem režíroval pouze jeden celovečerní film s názvem Soupeři z roku 1977. Producenti filmu Vetřelec zvažovali několik možností, včetně Waltera Hilla a Petra Yatese, než nabídli místo Scottovi, který ho rád přijal. Protože technologie speciálních efektů z konce 70. let nebyly schopny vytvořit plně mobilní stvoření, které by představovalo Vetřelce, musel Ridley Scott najít herce, kterého musel do obleku nasoukat. Na roli byl vyhlášen casting, na který se přihlásil například i Peter Mayhew, který hrál Chewbacku ve Star Wars. Nakonec roli ale dostal přes 2 metry vysoký grafik jménem Bolaji Badio, kterého jeden z castingových agentů potkal v jedné londýnské hospodě. Ridley Scott ho pak poslal na kurzy tai chi a pantomimy, aby se naučil, jak zpomalit své pohyby. Pro Bolaggio to byla jediná role ve filmu, kdy se jeho Vetřelec ukázal na plátně pouhé 4 minuty. Ridley Scott původně chtěl, aby měl film Vetřelec jiný, o hodně temnější a bizarnější závěr. V jeho představách plán Ripleyové odpálit harpunu Vetřelce do vesmíru neuspěje a mimozemšťan se k ní rozběhne, prorazí jí masku a utrhne hlavu. Aby toho nebylo málo, tak se pak měl Vetřelec posadit na židli, otevřít komunikační kanály a hlasem kapitána Dala se poslat zprávu na zemi. Studio 20th Century Fox takový konec nenatchnul a poslali na natáčení vedoucího studia, který Scottovi řekl, že pokud nenatočí konec, kde mimozemšťan zemře, bude na místě vyhozen. Sám Scott později přiznal, že je rád, že svou představu nezrealizoval, že konec, který známe, je mnohem lepší. Ikonické logo snímku Alien, které otevírá stejnojmenný film, mělo být původně vytvořeno z masa a kostí. Když se ale na režisérskou židličku dostal Ridley Scott, přišlo mu moc názorné a prvoplánové. Proto přizvala legendárního oscarového designera Saula Basse, který vymyslel logo, jak ho známe dnes. Při natáčení filmu Vetřelec si dal Ridley Scott velmi záležet na postavách a vymyslel jim fiktivní životopisy. Tyto biografie pak poskytovaly velké množství informací o posádce lodi Nostromo, ze kterých jste se například mohli dozvědět, že Kane byl narkoman. Největšího překvapení se diváci touto cestou dočkali u Lambertové, jejíž životopis odhaluje, že se narodila jako muž, ale z nějakého důvodu se její rodiče rozhodli krátce po narození změnit její pohlaví. Její životopis také uvádí, že má úzkostné problémy a vyhýbá se riziku, jak jen je to možné, což vysvětluje její rychlé zhroucení během filmu. Mrtvý facehugger, kterého Ash pitvá ve filmu Vetřelec, byl vyroben z čerstvých měkkýšů, 4 ústřic a ovčí ledviny, směsi, která dala vzniknout jeho vnitřním orgánům. Natáčení muselo proběhnout rychle, protože organický materiál se pod studiovými světly velmi rychle kazil. Režisér Vetřelce Ridley Scott uvedl, že ho při tvorbě filmu inspirovaly snímky jako Star Wars Nová naděje, 2001 Vesmírná Odyssea a Texaský masakr motorovou pilou. První dva zmíněné filmy pro zobrazení vesmíru, ten poslední pro jeho zpracování. Studio 20th Century Fox málem nepovolilo, aby se ve filmu objevila skoro 8 metrů vysoká rekvizita obřího mimozemského pilota známého jako vesmírný nájezdník v originálu Space Jockey, protože do té doby nebývaly rekvizity pro filmy tak velké a navíc bylo těžké ospravedlnit finance zrovna na tak velkou rekvizitu, která měla vzniknout pro jedinou scénu. Nakonec se Space Jockey ve filmu objevil a aby působil ještě mnohem větší, do skafandru se oblékly děti Ridleyho Scotta. Rekvizita bohužel nedopadla dobře. Po natočení filmu skořela, když na ní někdo nechal zapálenou cigaretu.
Skafandry, které nosili ve filmu Vetřelec Tom Skerritt, John Hurt a Veronica Cartwright, byly obrovské, objemné předměty vyslané nylonem, které neměly žádné otvory pro dýchání. Když pak herci pracovali pod horkými studiovými světly v teplotách kolem 38 stupňů Celsia, mnohdy během natáčení upadli do bezvědomí. Na place tak byla permanentně přítomna zdravotní sestra, která jim dodávala kyslík. Teprve když v kostýmech omdleli i děti Ridleyho Scotta při záběrech z dálky, se kostýmy dočkaly potřebných úprav. Sigourney Weaver dostala za roli Ripleyové ve filmu Vetřelci 1 milion amerických dolarů, což je skoro 30x víc, než dostala za prvního Vetřelce. Sigourney se původně do filmu vracet nechtěla, protože měla pocit, že pokračování pošlape odkaz prvního dílu. A měla podmínku, že ve filmu bude hrát, pokud jí studio zaplatí zmíněný milion amerických dolarů. Studio se samozřejmě peníze dávat nechtělo, a tak přemlouvalo Jamese Camerona, aby obsadil někoho jiného. James odmítl a obsadil Sigourney Weaver. James Cameron při natáčení Vetřelců čelil mnoha problémům ve snaze získat důvěru a respekt natáčecího štábu, který již z většiny pracoval na prvním Vetřelci a byl až přehnaně loajální k Ridleymu Scottovi. Při pokusu přesvědčit je, že má pro tuto práci talent a dovednosti, uspořádal pro tým na place promítání filmu Terminator, aby předvedl své schopnosti. Většina štábu však pozvání ignorovala a neobtěžovala se přijít. Přivést k životu mimozemskou královnu Vetřelců ve druhém díle vyžadovalo spolupráci až 16 lidí, kteří model rozpohybovávali. Pro natáčení vznikly rovnou dva, jeden pro natáčení zepředu a druhý zezadu. Nakonec se ale použili jen jeden. Původně se měl pro druhý film vrátit H.R. Giger, aby mohl vytvořit další umělecké návrhy, ale James Cameron byl proti tomu, protože zbývalo udělat pouze jeden hlavní návrh, a to Vetřelčí královny, ke kterému sám Cameron již udělal několik ilustrací. Pamatujete si na odpočítávání 15 minut ke konci filmu Vetřelci? Ve standardní i speciální edici trvá odpočítávání opravdu 15 minut, tak aby čas ubíhal ve filmu jako ve skutečnosti. James Cameron je zkrátka perfekcionista. Janet Goldstein si původně myslela, že název filmu Aliens Vetřelci odkazuje na ilegální imigranty. Když tedy byl vyhlášen konkurs na roli rázné vojačky Vaskézové, přišla Janet nalíčená, v podpacích a s vlasy do pasu, zatímco ostatní účastnice dorazily s krátkým vojenským sestřihem. Přesto roli Vaskézové dostala právě Goldstein a ve filmu je na její mílku dokonce krátká narážka, když Bill Paxton pronese: dala se k nám, protože si myslela, že jde o ilegální imigranty. Královna má ve druhém dílu Vetřelců na rozdíl od klasických xenomorfů průsvitné zuby. Jde o odkaz na první film, při jehož přípravě, jak už bylo řečeno, se uvažovalo, že by Vetřelec byl celý průsvitný. L. Matthews, který ve filmu Vetřelci hraje námořního seržanta Apouna, byl v reálném životě prvním afroamerickým mariňákem, který byl během služby ve Vietnamu povýšen do hodnosti seržanta. Seržant tedy opravdu hrál seržanta. Natáčecí místo Hnízda Vetřelců ve stejnojmenném filmu bylo později použito také jako továrna na chemikálie Axis v Batmanovi od Tima Burtona. První Vetřelec se odehrává v roce 2122 a třetí v roce 2179. To znamená, že je Ripleyové technicky 87 let, přestože díky hibernaci vypadá na 30. Film Vetřelec vzkříšení se odehrává v roce 2381. Více jak 200 let po třetím Vetřelci a 288 let po filmu Prometheus. Udělat všechny vězně holohlavé ve třetím Vetřelci byl nápad režiséra filmu Davida Finchera. Když tuto ideu navrhl Sigourney Weaver a vedoucím studia během jejich prvního setkání, herečka nápad nadšeně odsouhlasila, protože jí přišel skvělý a odvážný. Když se pak David Fincher zeptal Sigourney Weaver, jak se cítí s oholenou hlavou, žertem mu odpověděla, že dokud dostane hodně peněz, bude to v pořádku. Někteří z dalších herců ale z nápadu oholit si hlavu nebyli moc nadšení. Když se ale dozvěděli, že Sigourney Weaver bude také holohlavá, jednohlasně souhlasili. Později pak herci přezdívali filmu Skinheadi ve vesmíru.
Natáčení filmu Vetřelec 3 nebyla žádná procházka růžovou zahradou. Došlo na přepisování scénáře, výměnu štábu, přetáčení a navýšení rozpočtu, který ze 45 milionů vyrostl na 65 milionů dolarů. Jednou z hlavních příčin problematické produkce filmu byla skutečnost, že studio 20th Century Fox považovalo pokračování Vetřelců za jasný hit a stanovilo datum vydání před tím, než bylo rozhodnuto o scénáři nebo dokonce o osnově příběhu. Studiu na kvalitě filmu nezáleželo a jejich jediným cílem bylo datum vydání, což vedlo k tvůrčím neshodám mezi Davidem Fincherem a producenty, kteří ho jako začínajícího režiséra bez jediného filmového hitu často ignorovali a nebrali vážně. Film nakonec v USA propadl a dočkal se negativních reakcí jak od kritiků, tak fanoušků. V Evropě a Asii si film vedl lépe, ale až po letech kritici svůj názor přehodnotili, když začali vyzdvihovat jeho styl a temnou atmosféru. Největší slávy se pak film dočkal především díky rozšířené verzi. V roce 2004 vznikla speciální edice nových verzí všech čtyř vetřelčích filmů, kdy si původní režiséři mohli vytvořit svůj vlastní sestřih. Jako jediný z nich se do projektu nezapojil David Fincher, který uvedl, že všechna ta muka, která musel snášet kvůli tvůrčím neshodám a zásahům studia během natáčení a produkce, způsobily, že nemá zájem se k filmu znovu vracet. Svůj sestřih by udělal jen za předpokladu, že by mohl film spálit a natočit ho celý znovu. Navzdory tomu vznikla rozšířená speciální edice třetího Vetřelce bez jeho účasti. Oficiálně se jí říká Assembly Cut, namísto klasického Director's Cut. Tvor, kterého Facehugger ve třetím díle oplodní, byl původně vůl, ale nakonec došlo během přetáčení ke změně na psa. Těžkopádné zvíře totiž během natáčení moc nespolupracovalo, do vězinského prostředí nezapadalo a u psa navíc dávalo větší smysl, aby se z něj zrodil rychlý a hbitý xenomorf. Ve speciální edici Assembly Cut se do snímku vrátil vůl a všechny scény se psem byly smazány. Přesto ale v jedné scéně vězeň Murphy zavolá na psa. První natáčecí den třetího Vetřelce Sigourney Weaver ležela nahá na posteli, zakrytá prostěradlem, kdy byla napůl slepá kvůli kontaktní čočce, která simulovala krví podlité oko. A Fincher jí ke všemu posypal obličej vešmi, které jí lezly do očí a uší. Herečka později řekla, že přestože během natáčení filmu Gorily v mlze vydržela drsné podmínky a práci s gorilami, bylo to poprvé, kdy se málem z pokynu režiséra zbláznila. Přesto Sigourney vždy prohlašovala, že nechová k tvůrčí vizi a stylu režiséra Davida Finchera nic jiného než respekt a nesouhlasila s extrémními zásahy studia. Vetřelec 3 byl prvním filmem, který ukázal xenomorfa své oběti požírat, nejen je vraždit. Na rozdíl od druhého filmu tvůrci třetího opět kontaktovali umělce H.R. Gigera, aby přišel s novými nápady na vytvoření chestburstera a dospělého vetřelce. Nakonec se do filmu ale dostal jen vetřelec s názvem Bambi Burster, který měl dlouhé nohy a chodil po čtyřech, z čehož H.R. Giger nebyl moc nadšený. Některé z návrhů H.R. Gigera pro třetí film zahrnovaly i xenomorfa podobného pumě z drápy a také vetřelce, který měl ženské rty a zabíjel oběti tím, že je líbal. Tento nápad později využil film Mutant z roku 1995. Androidi ve filmové sérii Vetřelec mají jména podle prvních čtyř písmen abecedy. Ve Vetřelci to je Ash, ve Vetřelcích a Vetřelci 3 to je Bishop, ve Vetřelec vzkříšení to je Cole a v Prometeovi a Covenantu to byl David. Romulus začíná s abecedou od začátku, protože nový syntetik nese jméno Andy. Sigourney Weaver původně odmítla natočit film Vetřelec vzkříšení. Když se jí později zeptali, proč změnila názor, odpověděla. V podstatě mi domů přivezli nákladní auto plné peněz. Sigourney Weaver dostala za návrat Ripleyové na plátno 11 milionů dolarů, což odpovídalo rozpočtu prvního Vetřelce. Naopak Winona Ryder souhlasila s účastí ve filmu hned, aniž by si přečetla scénář. Bylo jí jedno, jestli umře v první scéně, chtěla tam být, aby se pak mohla svým bratrům chlubit, že hrála ve filmu ze série Vetřelec.
Přestože se zdá, že postavy filmu Vetřelec vzkříšení většinu času tráví blouděním nahoru a dolů nekonečnými chodbami vesmírných lodí, ve skutečnosti pro potřeby filmu vznikly pouze dvě. Rozpočet filmu byl výrazně nižší, než si režisér a scénáristé původně představovali, proto došlo ke zmenšení kulis, aby se tak vytvořila klaustrofobnější scéna, ve které bylo spousta detailních záběrů na tváře postav. Produkce také měla problém najít dostatek prostoru ve studiu, protože velké produkce, jako byl Titanic, Hvězdná pěchota a Ztracený svět Jurský park, zabíraly většinu dostupného studiového prostoru v Hollywoodu. Slavný režisér Peter Jackson, tvůrce trilogií Pán prstenů a Hobbit, dostal nabídku, aby režíroval film Vetřelec vzkříšení. Jackson ale odmítl, protože k vetřelčí sérii neměl ani jako divák nějak zvláštní vztah. Ridley Scott původně chtěl do filmu Prometheus zapracovat ideu, že jeden z inženýrů byl poslán na Zemi, aby zde zastavil narůstající agresi lidstva a navedl ho zpět na správnou cestu. Místo toho byl ale ukřižován, z čehož by vyplývalo, že mělo jít o Ježíše Krista. Když se o jeho osudu posléze dozvěděli ostatní inženýři, usoudili, že lidstvo nemá žádnou naději, naložili loď Vetřelci a vyslali ji na Zemi, aby nás zničili, než se staneme příliš nebezpečnými. A nakonec jedna zajímavost o Predátorovi, která má ale také souvislost s Vetřelcem. Režisér Predátora John McTiernan v komentáři na DVD uvedl, že tématem filmu mělo být: co by se stalo, kdyby Rocky potkal Vetřelce? McTiernan ale viděl Predátora spíš jako paralelu ke King Kongovi, kde jde banda chlápků hlouběji a hlouběji do džungle a postupně si začíná uvědomovat, že věc, kterou pronásledují, je nad jejich schopnosti a musí se obrátit a utéct. A to už je všech 50 zajímavostí o Vetřelci, filmové franšíze i jeho světě. Co na ně říkáte? Chtěli byste podobné zajímavosti slyšet i o dalších fenoménech? Napište do komentářů. A pokud jste už viděli Romulus, dejte nám i vědět, jak se vám líbil. Díky moc, že nás sledujete, odebíráte a podporujete. Zejména velký dík posíláme podporovatelům na Hero Hero a v YouTube klubu. S vámi bychom se postavili klidně i Vetřelčí královně. Výjimečné postavení v téhle drsné jednotce zaujímají Eru Iluvatar mecenáši Tomáš Pokorný, Kuba Kučera, Petr Hovorka, Metuzer a Honza Knobloch, kterým posíláme mimořádný salut. Podpořit nás můžete také nákupem nerdy humorných triček z naší kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis. Díky, že jste součástí našeho dobrodružství, kterému říkáme Nerdopolis. Vaši Libovan Kenobi a Honzík Křepelka. Geek and Proud.